všichni už se těšíme na dárky, které najdeme pod stromečkem, ale tento rok jsme dostali hned dva s předstihem. Jedná se o dva trailery k dvěma novým filmům s tématikou Harryho Pottera. Pokud jste ještě trailery neviděli a chcete se na ně před tímto videem podívat, tak odkazy najdete v popisku. Já už to ale dál nebudu protahovat a jdeme si obě upoutávky rozebrat. Harry Potter, návrat do Bradavic. Tento film nebude plnohodnotný, jako byli jeho předchůdci, ale bude se jednat o setkání některých herců, kteří v původních 8 filmech o Harrym Potterovi hráli. Návrat do Bradavic má být 1. ledna 2022 na HBO Max. Teď už se ale podíváme na ochutnávky. Upoutávka začíná záběrem na denního věžce, na kterém se v překladu píše Bradavice vítají zpět své absolventy. Noviny drží pravděpodobně Emma Watson jako Hermiona Grangerová nebo Evana Lynch jako Lenka Láskorádová. Dál už nám je ale jasné, o koho jde. Svůj dopis do Bradavic totiž v kavárně dostává Robbie Coltrane, který stvárnil bradavického šafáře Hagrida. Na dalším záběru dostane dopis i Matthew Lewis, který hrál Neville Longbottoma. V bradavickém spěšném vlaku je pak Mark Williams, který byl filmovým otcem 7 dětí. Nejedná se samozřejmě o nikoho jiného než o Artura Weasleyho. Následuje záběr na celé nástupiště 9¾ a poté jejíž prozrazení herců, kteří se v tomto speciálu objeví. Daniel Radcliffe jako Harry Potter, Rupert Grint jako Ron Weasley, Emma Watson jako Hermiona Grangerová, Helena Bonham Carter jako Bellatrix Lestrangeová, Robbie Coltrane jako Rubeus Hagrid, Ralph Fiennes jako Lord Voldemort, Jason Isaacs jako Lucius Malfoy, Gary Oldman jako Sirius Black, Tom Felton jako Draco Malfoy, James a Oliver Phelpsovi jako Fred a George Weasleyovi, Mark Williams jako Arthur Weasley, Bonnie Wright jako Ginny Weasleyová, Alfred Enoch jako Dean Thomas, Matthew Lewis jako Neville Longbottom a Evana Lynch jako Lenka Láskorádová. Jména dalších herců se bohužel nedozvídáme, ale aspoň pro nás zůstanou jako překvapení. V další upoutávce je pak spousta ukázek z Harryho Pottera, které se převážně zaměřují na vzpomínky a největší momenty z Harry Potter filmu, jako je například moment, kdy se Harry s Hermionou chystali vrátit do minulosti. Ve jménech, která následují, se také objevují dva noví lidé, a to Imelda Staunton, která hrála Dolores Umbridgeovou, a Chris Columbus, který byl režisérem prvních dvou filmů. Fantastická zvířata, Brumbálova tajemství. Pokračování Fantastických zvířat je očekávaný film, který ale přinese jednu pro řadu fanoušků zásadní změnu. Gellerta Grindelwalda nebude hrát Johnny Depp, ale Mads Mikkelsen. Co si o této změně myslíte, můžete napsat do komentáře. Brumbálova tajemství se mají dostat do kin 8. dubna 2022. Na začátku se neobejdeme bez záběrů na Albuse Brumbála. Toho hraje stejně jako v minulých filmech Jude Law. Podobně jako upoutávky na návrat do Bradavic, Albus mluví o minulosti. Zde se ale setkáváme i s Aberfortem Brumbálem, který pravděpodobně už v této době pracoval v hospodě. Následují zase záběry na Albuse Brumbála, po kterých následuje první záběr na Gellerta Grindelwalda v podání Madse Mikkelsena. Do traileru se dostalo i další velké setkání Grindelwaldových příznivců a také Mlok Scamander, který je v doprovodu svého kůrole za větvíka. Podle ostatních záběrů tak můžeme čekat, že i v tomto filmu nebudeme ochuzeni o spoustu kouzelných stvoření. V ukázce se objevuje další Grindelwaldovo setkání a pak následují hlavní postavy, které se ve filmu objeví. Mezi nimi je kromě bratrů Scamandrových i Jacob Kowalski, který dostal od Brumbála hůlku. Jak a jestli vůbec funguje, můžeme ale jen spekulovat a pravdu se dozvíme až ve filmu. Už teď ale v ukázce můžeme najít náznaky sporu mezi Albusem a Aberfortem a taky pravděpodobné části filmu. Ve filmu se tak pravděpodobně Jacob udobří s Queenie, která se možná odpojí od Grindelwalda. Brumbál se také snaží přijít na to, jak zničit krevní pakt. Nejzásadnější nápovědou je ale Credence, nebo teda spíš Aurelius Brumbál, ke kterému vidíme přilétat Fénixe. Další záběry nám pak poodhalují Jacoba, který se pravděpodobně pokouší s hůlkou čarovat. Máme také druhou možnost podívat se na Gellerta Grindelwalda nebo na Credence, který se snaží pravděpodobně chytit Albuse Brumbála. Po této akčnější části následuje záběr z komnaty nejvyšší potřeby s neznámým předmětem a po pár dalších akčnějších scénách končí trailer záběrem na Jacoba, který se baví s bradavickými studenty o své hůlce. Correct. 3 points to Hufflepuff.
Na jakou novinku se těšíte víc a co si o obou myslíte? Podělte se o svůj názor do komentáře a pokud vás zajímá nejen svět Harryho Pottera, budu rád i za odběr.